Ahoj děti, tak co si dneska dát stranu nadepsanou tři prázdný čtverec a čtvrté cvičení. Otvíráme, čteme zadání, můžeme klidně i společně, třeba, tak jdeme na to. Přečti a napiš prázdná kolečka, plná kolečka. Jo, číst budem tady ty věty a potom ty věty budeme znázorňovat pomocí prázdných koleček, což bude to první a plných koleček, to bude znázornění toho druhého. Tak, natrénujeme na interaktivních cvičeních dva celery a dvě mrkve, které znázornění k tomu patří. Dvě prázdná kolečka a dvě plná kolečka. Tak, jeden pórek a tři zelí saláty, jak to nazvete, ale spíš to znázornění, které. Ano, ukazujete to správně. Tak, teď vás chvíli nechám, přečtěte a ukažte mi znázornění, které použijete. Tři brambory a jedna kukuřice, tři prázdná kolečka, jedno plné. Dál. Přečíst a ukázat, prosím. Dvě brambory a tři saláty. Znázornění tady, dvě prázdná kolečka, tři plná kolečka. Ještě tady máme. Mhm, mm Dvě řepy a jedna řetkvička. Takže kde máme dvě prázdná kolečka a jedno plné kolečko. Tak to by stačilo. A teď se podíváme sem. Tady to už budeme dělat my. Tak, jedna řepa a tři kukuřice. Začínáme plnýma kolečkama e -e, prázdný. Jedna řepa a tři kukuřice. V tom znázornění řepa a kukuřice to není to samé. Musí tam být jiná kolečka. Tak, jedna dýně a tři řepy. Tak, jak byste znázornili tohle? Tři saláty a dvě mrkve. Říkejte prázdná plná. Prázdné, prázdné, ještě prázdné? Ano, tři, a dvě plná, to jsou ty mrkvičky. A ještě něco zkusíme. Dva celery a tři saláty. Dva celery, tři saláty. Já si myslím, že na ukázku to stačilo, takže čtěte věty a podle toho kreslete ta kolečka. Nebo pište. Tak dejte se do práce, za chvíli si porovnáme řešení. Tak na prvním řádku to máme naznačeno, takže jeden porek a tři saláty. A pozor, ty tři saláty, plná kolečka. Tak, jdeme dál. Dvě řepy, dvě prázdná kolečka a jedna řetkvička. Pozor, vybarvit. Tak. Jdeme na tři brambory. Jeden, dva, tři brambory a jedna kukuřice. Tak to musíme ještě takhle. No a poslední. Dva celery. Jeden, druhý. A dvě mrkve. Jedna mrkev, druhá mrkev. A abychom to od sebe rozeznali, tak tu mrkev znázorníme plnými kolečky. Máte to taky tak? No to je skvělý.